Kafé Restaurant u Zvonu je místem, kde uspokojíte všechny vaše smysly. Vynikající káva Lamborghini, francouzské palačinky krép, italské zapékané bagety panini, česká roštěná na grilu, salát rovnou od zelináře a čerstvé zákusky přímo z naší pekárny, doplněné pohodovou hudbou, jsou opravdovým zážitkem pro váš jazyček, ale i duši. Wi-Fi připojení je samozřejmě zdarma k dispozici. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.